Dobrý den lidi, zdraví vás Studio a na kameře Duky a za kamerou Výlohova a Machr. Tak jo, co dneska ukážeme? Ukážeme si takových pár věcí, co se většinou nosí puberťáci. Tak jo, začneme. První věc máme kondom a budík. Kondom, asi víte proč. A budík, aby viděli, kde budeme přestat šukat. Druhou věc, tady máme krabičku cigaret. Prázdná. Nevím, k čemu jim to bude bez zapalovače. A poslední věc je vytuněnej Sony Ericsson, který ze všech puberťáků dělá největší machry na... A ten Sony Ericsson se jmenuje Sony Ericsson Xperia. To si všichni puberťáci musí koupit. A byly největší machry. Tak jo, tohle to by... No. A to je asi všechno, no. Jestli se vám video líbilo, dejte like, jestli se vám nelíbilo, dejte dislike. No a ještě sem dolů do komentářů napište, proč se vám to nelíbilo, tak jo. Tak jo, zdraví Studio, čau.